Důležitý oznámení! Důležitý oznámení! Přišel nám balík a vy, co jste viděli předchozí díl tady toho nejlepšího subredditu Menti, pokud na něm ještě nejste a netvoříte memes, co děláte se svým životem? Přidejte se, odkaz je přímo dole v popisu videa. Máte balík. Ne, proč to mám je tolik polystyrenových kuliček? Ne. Tohle je skvělý, vynikající. No, nebudeme řešit, jestli tady je teď pořádek nebo nepořádek. To, co je důležitý, je... je to zlatá slepice. Je to zlatá slepice, která má nápis 128 na sobě. Yes! Je to zlatá slepice s nápisem 128. Je to vynikající kus umění. Objednali jsme si v minulém subredditu, takže teď už je reálná věc, že občas, když mi něco pošlete do mýho subredditu, tak si to prostě koupím. Je to krásný, krásný podstavec, poctivý. To bude asi plást, ale... je to krásný! Máme zlatou slepici od teďka, je součástí naší rodiny. Dáme ji hned vedle mávací kočky, aby se tady krásně blištila. A je to od teď naším důležitým talismanem. Ale jdeme se podívat zpět na náš skvělý subreddit. Ne, a máme to tady zase, petice. Petice, aby si Ment koupil Tatru 128, když nechce Fiat 128. To se mi zdá, že Tatra 128 bude dražší než Fiat 128. Hele, ten Fiat 128 zní líp. Ten Fiat 128 zní líp, ok? Menti in nutshell. Velmi dobře napsaný originální vtip. Nikdo nic. 128. Ach jo, tohle je pravda. Musíme podporovat nezávislý meme tvořiče na téhle platformě. Takže tomuhle dám upvote. Dneska nedám na počest tomuhle vtipu žádný 128čce upvote. OK, nedám, pokud nebude super originální. 128 je dead meme, change my mind. Je to dobrý point, 128 je poměrně starý a teď znovu tak nějak jako vzešlo, ale myslím si, že je čas na 256, který ještě není. Takže pro teď můžeme 128 uzavřít a vrátit se, až tady bude 256. Posty na Menti, reálně dobré memes, posty, když někdo najde v tomto videu, 128, OK. Tímhle uzavíráme 128 memes na tomhle subredditu, ok? 128 není aktuální meme v tuhle chvíli. Ukončili jsme to zlatou slepicí, to je náš největší reminder na zlatou éru 128. A teď jdeme na novou generaci memů na tomhle subredditu. Mít v autě rádio, mít v autě konzoli. Ano, mám pocit, že tady někdo naráží na moje video s Audinou, kde jsem ukázal prostě jednu z funkcí, že tam je HDMI kabel a můžu se tam zapojit herní konzoli. Ale ano, myslím si, že konzole je lepší v autě než rádio. 100%, takže dávám upvote. Co na to youtuberi? To mi někdo posílal, ale já jsem to ještě neviděl. Dámy a pánové, je čas hrát Co na to youtuberi. Co na to youtuberi? Dobráci? Cringeovi. Jo, dobrý, my jsme v dobrácí. Je to dobrý, nejsme v cringeovci. Je to dobrý. Ok, to je hustý. Dobrý den, dámy a pánové. Ahoj lidi, tady jste Man. Ahoj sousede. A Smusa. Ahoj sousede. Proč Smusu v obličeji vypadá tak strašidelně? Proč Smusu v obličeji vypadá tak strašidelně? A Radio taky, a Kovyho. Proč jenom já tam nevypadám tak strašidelně, ale všichni ostatní mají strašně zvětšenou pusu? Tady. Ahoj lidi, tady. Adam, ok, chápu. Čau. Já jsem Adam. Romín. Hej, Romín tady. Fizi. Dobrý den. A Ondra. Čau. Jsem právě si kus toho polystyrenu. Mente, jaký je tvůj nejhorší zlozvyk? Nemám nejmenší tušení. Já nevím. Kečup? Teď úplně nevím, jak to myslíte. Asi, že furt jíte kečup.
Jaké je váš nejhorší zlozvyk? Ketchup. OK. OK, je to vtipný video. Nebudeme se koukat na celý to video. Nejsme plešatej reakční kanál, aby jsme to tady protáhli na další 2 hodiny. Ale skvělý video, rozklikl jsem si to, dal jsem like i tomu autorovi. Dobrá práce, je to fakt vtipný. Ment vydal video, já když nevěřím, že konečně řekl WhatsApp. Hele, tenhle subreddit je pro vyvolený, který tady tvoří obsah, OK. Ty, co tady tvoří obsah, mají možnost ovládat to, co tvořím já na YouTube. A jestli vy jste tady zandali strašně moc uploadu na to, že bych znovu měl začít používat WhatsApp, tak jsem začal. Začal jsem to dávat 50 na 50, tak jak jsem řekl. Když to je vaše přání, tak to nám zkusíme zvládnout. Ahoj, huby, mám merch, uploady, ať men vidí. Já jsem to už viděl a doufal jsem, že tady nikdo nebude hypovat nakupování Humyho merče, OK? Doufal jsem, že tady nikdo nebude aput. Ne, jdem dál, pořád to není ztracený, nemusíme si nic objednávat. Být hráčem GTA, čekat na GTA 6 skoro 8 let a furt si stěžovat, že to ještě nevydali. Hrát šachy, čekat na šachy 2 skoro 6 tisíc let. Poslouchat, jak se ven stěžuje a skrývat svou bolest uvnitř. Ach jo, tohle je věc, kterou si myslím, že ocení Tomáš. Tomáš má rád šachy. Můžete bejt jako Tomáš, ale nemusíte. Když Česká republika měnila ministra zdravotnictví každý týden, když se ven mění profilovku každý den, už jsem si dlouho nezměnil. Je na čase to dneska udělat. Uvidíme, jestli nám něco spadne pod nos. Oh nice! Nice! Tohle to jsem potřeboval. Opravit profilovku. Nice, opraveno, jsme zpět ve starých kolejích, je to dobrý, líbí se mi, že v každém subredditu jednou změníme profilovku, ale měli bychom to nechat, ať tady nebullshitujeme úplně všechny, já se trochu bojím, že mi začnou padat views, protože lidi budou zmatený, když jim vyskočí jiná profilovka, že jsem nahrál nový video. Parlament si neví rady. Ano, ve skutečnosti teď ovládám s radem celou Českou republiku, tohle jsou skryté zprávy, prostě, bohužel, prostě pravý informace získají jenom všichni, co se koukají na mě nebo na Radyho. Nedá se nic dělat, už to tak je, Česká republika teď tak vypadá. A já jsem skoro vyslal ten komentář, který to úplně, ale úplně dokončil. Tomáš, pravdu. Honza ve své Audi, když stojí na dálnici v zácpě. To je reference na Rikla zvěsile. Yes! Ano, více je tohle budu já, ale ne v zácpě, protože to by bylo samozřejmě pořád za provozu, nic takového by se nemělo používat za provozu, ale když čekám na Radyho, než samozřejmě se připraví a dojde ke mně dolů a já ho naberu autem, pak jo, pak to jsem já. Petice, aby už nevznikaly petice, protože nic nevyřeší. Dávám like, dávám upvote, jakoby byl bych hrozně rád, kdyby ty nejvíc lajkovaný věci tady nebyly petice. To by bylo skvělý, svět by byl krásným místem, samozřejmě. Neříkám, aby petice skončily úplně, ale když budou takový jakože vyváženější, jo, prostě jako balanc je potřeba. Moment. Petice se nedají vybalancovat, OK, dobře. Ment, přestane streamovat, já který si koupil předplatné na posledním streamu. OK, omlouvám se, ale potřeboval jsem si od toho dát pauzu. Víte co, jestli chcete, můžeme dát znovu stream. Znovu dáme Facebookový stream pro všechny, kteří tam zůstali, pro všechny OGs. Co je dneska za den, dneska je středa. Stavte se zítra ve čtvrtek 4.3. 18.00 na můj livestream. Budu se na vás těšit na Facebooku. Dali si streamec. Petice na to, aby Ment a Mori udělali duet na písičku, od kterého mohli, proč si tak hádáme. Ne, to je dobrý. Nechte to bejt. Vlastně to s těma peticema. Já bych ty petice fakt. Ne, to je v pohodě. Už takhle vám dlužím Billie Eilish. A ještě k tomu zpívat kajou mojho písičku. To snad teď je potřeba. Když si uvědomí, že od smrti Berana uplynulo 7 let. Hej, tohle je crazy. Já vím, že prostě tady ten Reddit, jo,
Reddit videa sledují starší diváci, kteří tady jsou dlouho a pamatujou si Berana. A teď si představte, že prostě se na ty videa kouká někdo, komu je třeba 7. Takže když se narodil, tak vlastně čarovný Minecraft jako už existoval. Jako předtím. A nebo ten Beran v tom čarovném Minecraftu už byl mrtvej. Homie má svůj merch, tak doufám, že je co objednáš, Švete. The Comic Sans! Jak jste nadšení z mého obchůdku? Vznáším se až na měsíc, vykoupím všechno, co tu jde. Okej, okay, když se nad tím zamyslím. Já si beru zelený, okej. Okay. Jaký by se mohlo líbit Tomášovi? Tomášovi by se mohlo líbit to červený. Já koupím Tomášovi, panské L, to košíku. Já musím platit předem, já si to nemůžu vzít na dobírku! Dobře. Já jsem to udělal. OK, dobře. Příští video se rozbalíme. Pokud byste chtěli podpořit samozřejmě moje hloupé nákupy do těchto Reddit videí, můžete si pořídit můj merch na mentumshop.cz. Budeme dropovat novou kolekci skvělých designů, ale pokud se vám líbí něco ze současných, můžete si koupit něco ze současných a to se vyplatí. Proč bych utrácel peníze za takový věci? Tohle byla dobrá investice, OK? Tohle byla dobrá investice. No nic, příští týden uděláme recenzi na Humiho merch. Díky, že jste koukali, mějte krásný zbytek dne a vidíme se příště. Čus!